Dobrý den, díky, že se účastníte našeho experimentu. Odpovězte prosím upřímně na moje otázky, stačí jenom, když vednete ruku. Rodiče, kdo z vás se snaží svoje dítě motivovat? Výborně. Trenéři, snažíte se o co nejlepší sportovní výsledky? No. A komu přitom občas ujedou nervy? Děti, stydíte se při sportu někdy za své rodiče? A komu se stalo, že nenáviděl svého trenéra? Překročte své hranice. Nejsme nepřátelé, ale tým. Emoce do sportu patří, ale slova mohou zraňovat. Díky za vaši upřímnost. Jste skvělí. Hrajte bez faulu. Nejen na hřišti, ale i v životě.